Dobrý den, milí diváci. Dovolte, bych představila s velkou radostí pana režiséra Dalibora Stacha. Dobrý den, buďte u nás vítán. Dobrý den, vy jste nejen režisér, vy jste scenárista, i malíř, i spisovatel, napsal jste devět knih. Ale to hlavní téma našeho rozhovoru bude o vaší klinické smrti, vlastně oni byly dvě, a vlastně následné tvoření, vaše tvorba na základě zkušeností z klinické smrti. Z klinických smrtí. To se tak jako zvláštně sklonňuje. Měl jsem více klinických smrtí. No, my máme teda ten klub dvojité klinické smrti. No, ano. <laughs> Ale diváky by určitě zajímalo, jak to všechno začalo. No, jako ty klinické, nebo to psaní? Ne, začínáme tím vaším zážitkem, protože od toho vlastně se všechno odráží, nebo? No, tak e, určitě se to odráží od toho prvního zážitku. Ten byl v šesti letech, kdy jsem se v Klingentálu na koupališti utopil. E, u babičky na prázdina v Kraslicích. Mě měl hlídat můj bratr na koupáku. On tam pak byl o, o pět let starší. Tak tam měl jinou trošku zábavu s jinýma klukama, takže mě moc nehlídal. A já jsem šel lovit čolka. Paplavat se neuměl, takže jsem tam zahučel. jako polobazen, polopožární nádrž, ta mavá voda. Takže jsem tam zmizel pod tou vodou a vylovil mě jeden pán, který si všimnul, že jsem tam zmizel. Já jsem se fakt nemohl dostat z té vody nahoru a viděl jsem to světlo A v tom jsem uviděl svoje rodiče na trakví a ucítil jsem ten jejich žála tu bolest. A já, já, jsem v tu chvíli věděl, že jim to nesmím udělat, že mě musí někdo zachránit. Jo? Takže já jsem tam vysílal takhle jako kvantový generátor myšlenku, aby se zamotila. A opravdu se stalo, že tam někdo skočil do té vody, vytáhl mě, ale já už jsem byl venku z těla, já jsem šel takhle podél břehu a viděl jsem, jak mě vytahuje, pak mě rozdechával na břehu a já jsem takhle mě to nacucla, to tělo zpátky. A úplně jsem měl nějaký rošumělý jako ten zvuk, ale hned jsem věděl, že jsem udělal průšvih, že jako to nesmíme jako říct a bratr ten teda viděl ještě víc, že to je průšvih, takže ten mi to zakázal prostě komukoliv říct, takže já jsem to do 35 let nikomu neřekl, že jsem se tam takhle utopil. Jenže od té doby já jsem měl zvláštní jako vnímání světa, ale protože jsem měl kamarádku z paneláku, kde my jsme bydleli, se jmenovala Míša Kovářová, ona byla jako já, už má o rok starší, ale oni byl jako, jako duchovně založená ta rodina, myslím, křesťansky. A ona měla takový jako zvláštní taky jako věmy a a tak jsme se o těch věcech bavili, takže mně připadalo, že vlastně to, co já vidím, tak vidějí všichni ostatní, takže jsem neměl úplně potřebu to s někým moc jakoby řešit. Až potom na gimplu, tak tam člověk začal narážet do toho, že asi to vnímání jako těch věcí a jevů, které se kolem nás dějou, jsou jiný. Ještě na té základce byla pro mě strašně podezřelá osoba chemikářka která nám tam vyprávěla to, jak vypadá jako atom, jako koláče s poházenýma těma neutronama, protonama a elektronama. A já jsem si říkal, no a proč nám neříká, že vlastně se to jako pohybuje a to vytváří iluzi toho, toho jádra a toho obalu. A říkám, tak asi proto, že to všichni víme. Jo, a, tam a já... se to tenkrát viděl? Jo, jo, jo já jsem přemýšlel nad těma chemickými prvkama, proč je tam jako toho tolik víc a že vlastně, když se to kombinuje, tak to má nějaký jako, jako charaktery a že tyhle ty charaktery vlastně vytvářejí ten, ten, prostor kolem nás nebo zaplňují. A samozřejmě člověk přemýšlí, jak vůbec je možné, že jako fungujeme, že, jo? Jako, že, že, to vaše tělo nějak jako funguje, co jste vy, kdo jsem já. Tak tyhle ty otázky jako jsme si kladli s touhletou Míšou kvářou, Jedna z takových nejtěžších filozofických otázek byla: kdo by tady byl, kdybych nebyl já? A pak zjistíte, že vlastně to bez vás nejde, nebo bez nikoho to nejde, že, že vlastně to, ten zákon zachování energie musí být i v tomto, a že, že to tak, jak ty věci jsou, tak musí být. Ale pak byly takové zvláštní věci, že jste viděli ty projekce dopředu, co bude, a oni se vám potom dějou. Takže jsem si zase kladl otázku, jak je možný že nějaké věci, které potom proběhnou, jsem už viděl a jak je to možné. Mm. A to potom na Gimplu, já jsem udělal takovou teorii teď teď, to bylo v 89. Tak e, se mě zeptala jedna spolužačka, kdy jsme. A já funguji trošku na otázky. Takže jsem vzal papír, tušku a začal jsem jako kreslit. To bylo na nějaký Mejdanu, Mejdan skončil pro mě. Já jsem tam takhle vzal papír, tušku a začal jsem vlastně vykreslovat, kdy se skutečně jakoby nacházíme. A udělal jsem tenkrát teorii teď v teď, kterou jsem představil i jako předspoužáky na Gimplu na hodině občanky, kde mi rozuměl jeden spoužák, učitel předstíral, že mi rozumí a zbytek vůbec nevěděl, o čem mluvím. A tak, tak jsem tak na ty spoužáky koukal, říkal, že to mi trošku problém <laughs> s tím jakoby sdělováním těch, těch věcí, protože ty na ten svět a díváš se moc energeticky. Moc to vidíš jenom opravdu v, jakoby v pohybu a energii, a pak jsem tohle rozpracovával ještě na vysoké škole, ale mezi tím se stala ta druhá klinická smrt, protože já jsem vlastně v těch 18 po tom Gimplu měl jako druhou klinickou smrt, ta byla trošku delší, kdy mi prasklo slepý střevo a přítelka mi dala let, takže to úplně nepomohlo, tomu to se tak urychlilo. Přijímala si mě v nemocnici v Ostrově na moje maminka na pohotovosti, pak mě převáželi sanitkou kolem nemocnice a trvala operace pět hodin a při té operaci mi vypla pumpa na, na pět minut. Takže jsem měl poměrně dost velký výlet. Kdy nejdřív jsem teda viděl... Pět minut na... je hodně. No, pět minut je hodně. Pět to... minut, už mm. je jako, jako víc než dost, jako opravdu mm, už to vypadalo, že mě nevrátí. Přesně. jo Už to bylo mm. tak, jako bylo na hraně. A samozřejmě mamince řekly, že všechno v pohodě, že jo, pak samozřejmě všechno prasklo jak to bylo. A ten výlet byl takový, že já jsem samozřejmě viděl doktora, jak, jak odešel z toho sálu, že se mu nedařilo mě nahodit, pak vás nahazují zpátky anesteziologové. No a když odešel on, tak co já bych tam dělal, že? tak jsem odešel taky. A maminka tenkrát bydlela od té ostrovské nemocnice ve Vančelovce, to je tam pod koupalištěm v tom ostroje. Takže já jsem si jenom tak jako přeletěl, šel jsem tam do toho našeho bytu a to ještě mi furt všechno připadalo jako reál. Až když jsem šel do dveří, jako že jsem ty odevíral ty naše dveře, co byly, tak tam začaly víc takhle jako stape, ty kytky, co tam byly, tak to říkal, to už je divný. A věděl jsem, že jak otevřu ty dveře, tak už se nevrátím. Že tam to bylo tak jako až hodně, kde se mě potom přijmulo jako anděl, ten mě ženskou podobu a bral mě de facto jako k poslednímu soudu, kde se potom řešilo, co jako by se mnou, ale celou cestu, to bylo takové, jako, já tomu říkám, takový světelný medu, jako když člověk jde, a do vás se penetrují nebo se vám rozjasňují ty informace, které jakoby všichni víme, jenom je máme jako zakrytý, jako jak vlastně ten celý vesmír funguje v principu. No a tam potom, jako já už jsem se tak zabydlel s tím mandělem že jsem vůbec jako nepočítal žádnou zpátky. Až oni potom jako rozhodli, že ne, že ten tvůj čas ještě nenastal a vrátili mě jako zpět. S tím, že mi naložili nějaký úkol, který musím splnit, jsou teda strašně divný, pro většinu lidí úplně jako vlastně nepochopitelný. A to pak jako zjistíte, že to nemůžete hned úplně na každého vybalit, protože v té nemocnici taky opatrovníž níž mají psychiatrické oddělení. Takže pak jako člověk velmi opatrně a pak už se střetáváte a to je to, co potom třeba z toho vznikly ty knížky, anebo jsme natočili dokument s lidmi, který prodělali klinickou smrt, tak já jsem velmi v té době, v tom 90. vyšly tady ty knížky od toho Raymonda Mudyho. Takže já jsem tam hledal v odpovědi v těch knížkách, no ale nenašel jsem tam jednu odpověď na jednu otázku. A nenašel jsem ji tam, protože tam otázka tam nebyla. A furt jsem si říkal, proč ten Raymond jako vlastně se na to těch lidí neptá. A to je co? No a to mě došlo, až když jsme natočili jako dokument e, s lidmi, který, nebo jsme natočili dva, tak e, vlastně v roce 2016, tak jsme namířili kameru a já jsem teda protože už těch lidí znám poměrně hodně, co prodělal klinickou smrt, ale ne všichni chtějí před tu kameru jít. A e, ty otázky byly čtyři. Jedna, jako co se jim stalo, pak jaký byl průběh. A ta třetí otázka byla to, s čím se museli potýkat po návratu z klinické smrti, jak moc si všimli, že se jim rozšířilo jako vědomí. A ta čtvrtá je potom takový ten jako vzkaz pro lidi. A ta třetí otázka, že jsme ji položili, já jsem to točil tenkrát s Martinem Šáchou, který taky prodělal klinickou smrt, a Jirka, teď mi vypadlo jméno, tak zvukář, tak ten taky jako měl blízko smrti, takže jsme měli takový úžasný štáb. A Jirka Mach, to jmenoval Jirka Mach. A teď ty lidi jako vlastně nám říkali věci, které by normálně nějakému redaktorovi který neprodělal tu klinickou jsme by to třeba takhle neřekli, ale tam cítili takový jakoby to bezpečí, takže vlastně začali ty věci říkat a já jsem na ani nečekal, že to takhle moc jako vybalí. Jo? A ten Martin Šácha, že to nečekal, co se budu ptát, a on mi po tom prvním natáčecí mnou říká, ty člověče, to jsem jako nečekal, že se na tohle to budeš ptát, ale ty jsi první člověk, který se těch lidí zeptal. A říkám, no ale já už teď vím, proč se ten Raymond mudy, jako nikdy neptal. Ale protože... to je to nejzásadnější. No to jo, ale Protože on nevěděl... každý každýho nejvíc zajímá, jaký schopnosti se mu potom otevřeli. Že no to jo, ale... Jak začal vnímat jinak realitu. Ale o tom vlastně ty lidi jako moc nemluví. Že protože... se to možná bojí. No nebo ne, je to, to nestandardní. Už jako, když vyprávíte, že jako něco v té klinické smrti je, tak už jste u spoustu lidí trošku jako zablázna. Jo? Hmm. A spousta těch lidí, co tu klinickou smrt jako prožije, tak do toho velmi naráží velmi do toho narážejí. A ještě potom jako lidem říkat, že hele, ale já jako nějaký věci jako fungují, nebo něco se děje, tak to už je úplně jako sci A to už by byly za to blázná druhou. to, a nás to ze všeho nejvíc zajímá. Jo, no tak, ale zase se to jako otevřelo, aby jsme potom zjistili, my jsme původně to chtěli dát na internet. Jo. Mm -hmm. Ale já jsem s tím měl jako kino, nějaká knihovna, a teď tam začali chodit lidi, kteří prodělají tu klinickou smrt my jsme zjistili, že jim to vlastně jako terapeuticky pomáhá. Že mě třeba trvalo jako 17 let, než jsem jako uchopil ten zážitek té smrti, té druhé klinické smrti. Protože mm. já jsem vůbec nevěděl, jak to mám uchopit. Já jsem to vypisoval do knih, ty byly v šuplíku. A vůbec jsem nevěděl, jak to mám jako sdělit. Protože jsem řešil, co jako ty lidi tomu budou říkat. Jo? Mm. A uvolnila mi to až paní Bíbová, jako v Sokolově, která má pohřební službu, a to byla moje klientka jako z banky. Jo. Já jsem dělal platební terminál, byla jako, jako veselá příhoda tam s ní, kdy ona volala, že prostě potřebuje platební terminál, že tam Němky odjíždějí bez placení. A já to říkám, to je jako ta globální ekonomika jako zničující, že se ty Němci jezdí po do Sokolova, že to je levnější. A říká, ne, ne, ne. A já říkám, no a tak to je jako, <coughs> že jako jsou to ty odsunutí. A říká, no to taky není. Já říkám, tak co by to mohlo být? Tak já a jedu. No ona mi vysvětla, že existuje něco, takový fenomén, že když německý důchodce získá důchod svůj první, tak jede do to oslavy, tam si v poledne na kachnu, večer si dá lehkou děvu a u toho zemře. A pak ta, přijede, pak ta, přijede, ta, Němka a, a, nechce platit, že když zjistí, co se jako stane, tak vytáhla platební kartu, že vidíte, tam mají terminál, vodila v bezplacení. No a takhle tam zůstávaly ty, ty urny těch nevyzvednutých Němců. A ona si mě tam takhle jednou <laughs> tak... Já bych ten vykřičený dům asi zavřela, <laughs> No, a teď, a teď, já mám takovou jako to jednou do filmu asi dám, protože já jsem si tam takhle, si, že tam ona mi jenom, prostě jsme měnili tu smlouvu <laughs> na její dceru. A ona říká, musíte se tady zastavit, já vám potřebuji něco říct, já myslím, že bude chtít slevu, ne? A říká, no tak jo, a já jsem se tam za měsíc jako zastavil, Teď ona si mě jako posadila jako ke stolu, tam byl takový starý komunistický nebo postkomunistický stůl s těma dlaždičkama. Za mnou ty urny nevyzvednutých Němců. Teď ona vařila to kafe. Teď já si říkám, ty co ta na mě tady jako vybalí, jako jo. Že ona vždycky mluvila a na najednou bylo ticho. A teď ona si sedla a no takhle. To <laughs> To byl těžký bizar. A teď ona mi dá to kafe. A říká, vy si tady cítíte, jak byl a já na ní takový jako koukám a říkám, ty sakra, co ty víš? Ty, teď, se cítím, mi jako v hlavě, jo, tak jsem opatrně, co si myslím. A tak jsem se jako na ní koukla a říkám, a říkám, no jak to myslíte? A ona taky mě jako skenovala a říkám, a já vám to můžu říct rovnou. Vy jste se jednou utopili jednou jste umřel na operaci. A já znovu koukla a říkám, jo a vy to víte, protože jste se utopila, co? A ona říká, no já dvakrát. A teď ona mi začala jako vysvětlovat, že tím, jak jsem tam byl dvakrát a po jako velmi, velmi dlouho, že mě napenetrovali tolika má, hmm. že jsem jak předhrada před, před prasknutím. A on říká, ty informace nejsou vaše. Vy je musíte pustit dolů hmm. a vy prostě píšete ty kýžky, točíte ty filmy, tak to prostě musíte sdělit hmm. jako těm lidem. A vy celou dobu řešíte, co tomu ty lidi budou říkat, tak neřešte, jestli tomu chtějí věřit nebo nechtějí věřit. To je jejich starost. To není vůbec vaše hmm. starost. Je to pustě dolů. Ale když to neuděláte, tak vás to zabije. A mě druhý den, když jsme jeli do Německa, jsem tam ve s mojí maminkou, se tam starala o paní s Parkinsonem, tak jsem ve zpátky její kamarádku a to bylo v únoru. Jsme tam v poledne jedli řízky venku, bylo úplně takový zvláštní počasí a od rána všechno bylo jinak. A nás potom u Bamberka, 47. km, se za náma srazili dvě auta. Jedno nás přiletělo, druhý letěl kolem hlavy. Nikomu se nic nestalo, já jsem zastavil dálnici, vytáhl jsem všechny z aut, a ještě jsem vezl bramborový salát, který jsem nechtěl, jako, protože to jsem nikdy nevezl tam svět, to by byl rituál. A ten bramborový salát zachránil život naší sousedce tenkrát, co jsem bydlel ve Varech. Jo, že <coughs> to zachránilo život, jo, že si dala inzulín, zapomněla se najíst a naštěstí tenkrát ta moje partnerka tam jako šla jí vyvenčit psa a tím, že jí to jako napadlo, tak zjistila, jako, že i tam nešla ten bramborový slát, jako v obědu, ještě k tomu, tak vlastně přišlo na to, že jako si nenajedla, že měla 15 minut do smrti, jo. takže až takový jako bizarní příběhy se dělo, no v tu chvíli jsem začal přemýšlet, že, jako, že už to, že teda to fakt musím to udělat. Teď jsem samozřejmě byl v té bance, že, tak to byla taková jako pseudojistota, ale bylo to hodně ježdění, jako hodně práce, 16 hodin denně. A jste se říká, no ale kdo by to chtěl jako třeba jako číst, jako, jo, jako, vůbec, nebo kdo by to chtěl se na něco takového jako dívat, na nějaký takový ty příběhy a pak jako to ego s tím jménem, takže já jsem si ještě dal pseudonym, tím jsem to ještě jako vylepšil všechno, že to uděláte pořádný jako zmatek. No ale pak čtyři roky to trvalo, než jsem jako ty knížky, co jsem měl v šuplíku, tak než se udělali jako opravy. A pak jsem zapochyboval, znovu a to už jako mě poslali znovu, že jsem fakt vyletěl s autem, se udělal takový momentální náledí, 3. února se udělalo, jsem měl tady z Prahy a u Petrohradu, ne teda cestou na, na Moskvu, ale jako do Varu, tak se udělal momentální náledí. Bylo 17.15, prostě bylo asi 300 dva mrtví a jsem vyletěl s tím autem prostě ze silnice, to chytlo šmejrá. Ale v tu chvíli už jsem věděl, že jsem měl do pěti minut všechno vyřešený. Jo? Kamarád, který e, jeho maminka se střídá s tou mojí maminkou, tak viděl to moje auto, tak tam jako zastavil. Teď jsme začali řešit jako odtahovku, protože mě zmrzly telefony, tak on volal jako, že zavolá odtahovku nějakou a než z těch zavolat, tak najednou se objevila odtahovka, tam stála, říká, to máš pojištěný, tak já jsem řekl, nebudu tady dělat reklamu, kde to mám pojištění, tak mě vytáhli a já už jsem věděl, že jsem zavolal do banky, jako do práce, že si budou dovolenou, jsem věděl, že jim budu dávat výpověď a poslal jsem prostě peníze na vydání těch prvních knížek a jel jsem jako knihovny nejdřív, tak v první knihovně tak tam třeba přišlo jako v Sokolově jsem začal, že, tím, že to tam bylo, stoupání, bylo tam přišli dva lidi. <laughs> jo, ale pak už do další knihovny třeba přišlo 40 lidí. Jo. No a když začala jako hit šaráda jako s covidem, tak já jsem vlastně poslední přednášku měl v Sokolově a tam ta knihovna byla jako na zámku a ty přednášky byly v té kapli tam, jo. A to byla vlastně jedna z posledních přednášek v té kapli, protože během toho covidu se vlastně ta kniha přestěhovala do nových prostor. Takže se to tak jako hezky jako, jako uzavřelo. uzavřelo. A mezi tím samozřejmě se odehrálo hromada věcí. Jako od té mé první přednášky po tu poslední v tom vlastně 2020. Vy jste mezi tím začal natáčet film? Uh, ten film, ano, to jsem jako, začal jsem ho připravovat, že, já jsem měl nejdřív napsané knížky, jako ta jedna z prvních knížek byla kniha Brána, ještě předtím byla kriminálka Mrtvý muži nemluví, tím jsem jako začal, to byla taková obednu jako, jako piv, že napíšu kriminálku, jak jsem napsal kriminálku. To bylo někdy v 93. pak jsem napsal knížku Telesfor, metafyzické příběhy z Velryby. A tam je jako zajímavý, že člověk jako vymýšlel nějaké jako povídky, nějaký jako, jako polostify. A mezi tím, jako když člověk veme třeba Matrix, tak Vlastně já tam, tam jednu tu povídku takovou už jako mám a ještě ten Matrix jako nebyl natočný. Takže hmm. některé ty informace vlastně jsou v tom, v tom hmm. prostoru. Pak vznikla kniha Brána, to byla v 97. a to jsem věděl, že mám na 14 roku dát jako do šuplíku, uh, protože já jsem šel jakoby před první čtenáře, diváky, uh, posluchače a tam jsem jako zjistil, že ještě na to ty lidi jako nejsou úplně A to byla to. už kniha o zážitku přímo? O, to, bylo, o to, bylo, to, smrti. to to, vycházelo z toho zážitku, protože já jsem v tom 97. měl takový zvláštní extatický vytržení do minulých životů. Takže já jsem s tou udělal příběh mezi mužem a ženou, kdy jsem odmítal takovou jednu cestu, kdy mě to furt táhlo, že někam v nepálu stavět nějakou školu. Kám, já to odmítnu tou knížkou, takže jsem to vymyslel. Nakonec jsem se s těmi lidmi, co tu školu tam stavěli, potkal po letech. Zajímavé je, že tam je jako takový symbolická věc, jako modrý kámen, který tam jako řeší. A tyhle ty lety se jmenovaly modrý kámen. Jo? Když se jsem potkal v tom někdy 2011, jsem jako potkal. Tak pak tady ta knížka přišla taky na svět, jako brožovaná. Teď jsem ji vydával už jako v pevní vazbě, jako s kresbama mojí dcerky Terensky, která to tři roky jako kreslila akvarely. jsme to, loni se to podařilo vydat, protože přes ten covid to úplně jako nešlo. No. A pak teda byly knihy, tak jsem jako dlouho nepsal. To, že jsem jako fakt jako se věnoval té bance a uh, tam vás trošku tak jako ten systém jako čapne, že tam nemáte co jako dávat. To, to vás prostě vysává. Jako energeticky mm. vás to jako by vysává. Ale ve chvíli, kdy jsem dal, bo už jsem věděl, že dám tu, tu, jako tu výpověď, tak vznikala knížka Oáza v poušti. Tu teď budeme dávat taky znovu, to je jako jedna z mých nejčtenějších knížek. Je to vlastně o souběji světlý a temný strany. A je tam takový, že se tam dopravují tím, že mají takzvané inkarnační motory. Jo. Tam je, že oni se pohybují tím vesmírem, takže vlastně zaměřej tu duši, kde se inkarnuje, a oni se vlastně na ní přichytějí a vlastně tím se pohybují ty jejich lodě. A je to takový. jste zažil? To, to jsem jako, tak částečně mm -hmm. jsem jako to zažil. A pak jsem tam měl takový, třeba tam mám planetu ševědoucích veleryb, jo? takže tam ty postavy, jako, které tam jsou, tak vlastně nahlížejí do, do nějaké jakoby, budoucnosti pomocí tady těla těch a pak vznikla knížka e, za oponou noci. A v té době já jsem začal psát ty povídky, tenkrát do spiritu, který dali základ pro knihu Krušnohorské proroctví. A to byl rok 2012, kdy tyhle ty, ta o za opravdu noci 2012 vyšla a ty povídky vycházely v tom časopisu a pak 2013 mi vydali to Krušnovské proroctví. A tam mi potom v létě, to bylo 14. 7. 2013, tak mi hodili, když jsem byl v Nedvědici, jak mi ráno hodili jako ze zhora, že mám z toho napsat prostě scénář. A hodili mi k tomu všechno, co se u toho bude jako dít jako následně že to musím projít a že to nikomu nesmím se let říct. Že jinak se to jako neproběhne. Že natočím film, příběh jako té klinické smrti, že jsem věděl, že dlouho nebude nikdo, kdo to se mnou chtěl dělat. Jako finančně. Žádná televize to nechtěla dělat. A že pak najdu člověka, který s tím jako pomůže, ale že mě u toho opustí, že utrpí, já tomu říkám, ztrátu víry. Jo? Ale že to je všechno správně, protože ten příběh si sám jako určí to, jak bude chtít být do dovyprávěn. A že to pochopím až ke konci té cesty, že u toho najdu ještě takový duchovní poklad. Jo? A ono se to fakt jako, jako, stalo a ve finále jsme našli jako příběh vlastně Daniela Hrni, ale k setkání světů, který je v tom dokumentu vše o životě po životě. On byl v tom druhém dokumentu a to byl kluk, který v roce 2012 oslepl a 2015 prodělal klinickou smrt, když mu měnili ledviny, tak prodělal zástavu srdce, on měl nějaký měl nějaké 2-3 minuty a s tím jsem se velmi rozuměl, protože on z těch lidí, co já jsem natočil, tak jí měl jednu z nejdelších. Takže my jsme se mohli spolu bavit o jiných věcech a ještě to bylo takový to zvláštní to setkání, jakože nějaký duchovní poklad, jako co, jakože co přesně to je, ale vám řeknou, ale to poznáš, to prostě tak bude tak čitelný, že to jako poznáš. A on najednou, prostě jsme tam jeli poprvé točit, tak tam byla bohužel zbíječka na stropě v panáku, kde on bydlel, takže jsme nenatočili nic, nebo asi dvě minuty, než jela ta zbíječka, ale dostali jsme se jako do vyprávění, z něj potom spadla taková nervozita, protože manželka mu řekla, že jsme ty nabity a že ho tam přilepíme izolepou k zemi. A takže on čekal asi pět minut izolepu, než mu došlo, že jako fakt filmujem. A, a tak on začal najednou vyprávět jinak ty věci. A já mu říkám, hele, a tohle to příště musíš říct jako na tu kameru. No a my jsme měli ještě točit dva lidi, ale jsme tam potom zůstali do večera do nějakých osmi. A postupně to z něj lezlo jak schupatý kdy on vlastně toho 15. 5. 2015, jako když jsem dostal to srdce, tak on vyletěl z toho těla. A objevil se někde ve Spojených státech, kde se minutu před ním zabila holka pádem ze stromu. A on tam co si udělal, což pozorovali ty vyšší bytosti a oni ho vrátili zpátky. A já mu říkám, ty, hele, tebe ale ty jsi měl zemřít. Jo, tebe poslali zpátky, že ty máš odevzdat ten příběh tady. A on říká, no ale já nejsem žádný spisovatel. A říkám, no to nejsme nikdo, ale já ti poradím, jak to udělat, poradím ti, jak vlastně strukturovat tu knihu a já ti to pak nastylizuju, celou tu knižku, až to napíš, tak ti celou nastylizuju. A on byl jeden vlastně z lidí, jako z mála, který, když jsem mu takhle jako řekl, vybídl jsem ho k nějaké akci, tak on opravdu za čtyři měsíce na mobilu slepej napsal tu knížku a já, když jsem potom k němu jel, tak to ještě, my jsme ho potom natočili v a pak v září tak to už v tom srpnu měl půl knížky napsanou. Tak v září, na konci září, poslední neděle 2019, tak já jsem si chtěl něco jako přečíst večer a on mi shodou okolností poslal do Messengeru dvě poslední kapitoly, ty knihy, kdy mě tady jako fakt hrkly slzy, ale jak jsem se na ní našvihnul a tak jsem mu napsal, do 13. října za tebou musím přijet, protože jsem ho neviděl u vydání knížky. Pak jsem se na něj našvihl znovu a viděl jsem, že musím ještě rychlejš. Takže jsem vzal telefon, zavolal jsem mu a říkal, hele, pondělí, úterý, středa mám přednášky, vešte tak k tobě jedu a musíme se domluvit, jak s tou knihou to celé uděláme. On už byl takový jako vnitřně na té odchodní cestě a takže já jsem říkal, no nějakou nemůžeš, ale můžeš to udělat jako staří indiáni, prostě si zmeditovat a odejít. No a on to v pátek poslal tu knížku a v pondělí měl zástavu srdce. Jo, takže my jsme potom tu knihu vlastně vydali za pomocí čtenářů a zesílali jsme ji. Vlastně začala ta covid šaráda, tak my jsme běhali s zbytnou knížek jako na poštu. Jo, Čili co? oni mu pro nechali, dovolili prodloužit život, aby vydal aby... jakoby svědectví, ano. co se všechno může dít a co no, existuje. No, no. A on tím, že jako to můžete... on pracoval, on to, on to nevěděl, jo. On, to, jako on to vyprávěl, on, on mu nikdo neřekl, že prodělal tu klinickou smrt. Jo. A on tím, že to není napsané v tom Brailově písmě, že jo, ty, ty zprávy, tak to nevěděl. No a jenže manželka se myslela, že mu to řekli. Jo, v té nemocnici, že měl zástavu srdce, takže mu to manželka neřekla. Ale on vyprávěl ten příběh tomu operátorovi, co sem, co mu měnil ty ledviny. No a on, když tam přijel na kontrolu za dva roky, tak on mu řekl, že vlastně jako zjišťoval v těch nemocnicích v té Americe, že on to lokalizoval. Jestli se tam něco takového nestalo, řekl, že tam opravdu tady ta lokální jako se zabila. A tím pádem on jako začal nad tím jako víc jako přemýšlet a začal se na ní jako vědomě jako napojovat, že prostě začal být s ní jako v komunikaci. Takže ta, ta knížka jako v tomhle tom, pro to poznání jako si myslím, že je unikátní a že jako hodně čtenářům se jako hodně líbí, teď jsme vydávali po druhý. Jak se jmenuje ta kniha? Alex, setkání světu. Jo? Takže to, to bylo takový to pozitivní, to, co vlastně se jakoby stalo u toho, u toho filmu. A ten film sám o sobě je taky jako a duchovní cesta, jako příběh sám o sobě. Jo? bylo hodně, ten tam slíknul vlastně všechny do naha, tak jak to kdo má. Takže když tam přišel někdo s nečistýma úmyslami, tak se mu ukázali v, úplně jako v náhotě. Jo. Ale film je hotovej, že jo? takže trvalo to jako od napsání knížky nebo od vydání knížky to vlastně jako deset let. Jsme teď měli projekci v Brně, vlastně 6.12. jsme měli jsme mm. druhou projekci, první byla v Ostrově na Tohří, ta tam byla 4. a v neděli. A to 6. jsme to měli v tom Brně proto, že jsme to tam před těma deseti lety v baru poslední leč k jo? takže a ten příběh se tam jako odehrává jako ve filmu, je jiná filmová lokace, jako víc výtvarná, mm -hmm. takže tam je to jako malinko jinak. Ale že jsem to potřeboval už energeticky uzavřít, ten celý ten příběh. E, a mělo to několik jako fází, že jo, měl přípravnou fázi, ten film to trvalo nějaký rok a půl, pak jsem potkal tady toho člověka, který pomohl s těma financema, ten vydržel teda rok a půl potom, jako u toho filmu. No a tím, že ten film skončil tím, jakože že on odešel od toho, tak skončil ten filmový materiál nedotočený, což já jsem považoval dlouho jako za chybu, ale už jsem měl informaci vlastně a půl předtím od rektora FAMOX, který jsem takovým zvláštním způsobem potkal uh, na Slapech, tak on mi říkal, no já to jsem nejel za ním, my jsme ho tam potkali ne náhodou, ale se tam zjevil. A ten mi říkal, ale ten film se může stát, že ho nedotočíš, ale ty seš režisér a ty víš, jak to má vypadat, a ty musíš vlastně točit, dokud ty nebudeš spokojený. A pak to můžeš dát jakoby ven. A nakonec zjistíš, že všechno, že se tohle to stane, tak zjistíš, že byl pro prospěch toho filmu, že ty jsi jenom zprávce. Ale ty víš, jak to má být. A já jsem vlastně jako, když to bylo nedotočený, tak jsem hledal tři roky herečku, protože my jsme tam přetáčeli, jsme tam měli jednu neherečku, jak jsme ji přetáčeli, americkou herečku, to se jmenovala Olivier de Down, hrála ve Gateu nebo Lovec čarodějnic výborná herečka, udělala pro ten film úžasnou věc, že vodila live na koni vedle odlítajícího letadla záběr, který nikdo nemá. Který by se v Americe to, točil dva dny, bylo by tam 130 lidí, psycholog na koni, já jsem to zvládnul s nějakýma 20 lidma a za, asi za dvě hodiny jsme to měli natočený. S tou Olivier Down se stala ta věc, že e, se nepřetočilo všechno. Hmm. A tím pádem nám tam zůstaly nějaký záběry jako nepřetočený, jako neherečky. A um, to bylo vlastně strašně těžké to najít. A já jsem potom přišel, že vlastně musím dopsat k tomu postavu. Tam nebyl ještě dotočený jako David Novotný, Michal Novotný. Takže já jsem potom vlastně dopsal tu postavu, tak aby se ty s tou hlavní postavou, který to tam hrajou, tak aby se to jakoby propojilo, tak jsem musel dopsat a já jsem musel najít tu herečku, která bude aspoň trošku podobná. No a to se mi podařilo, jako, že jsem připravil, nebo připravuje jiný film, ten se jmenuje Výmana. A e, já jsem vlastně jako hledal nějakou herečku pro tu Výmanu. My jsme i kousek jako natočili, jako testovací, že jsme měli jednu herečku a herce a ta herečka nebyla to dostatečný, takže jsem hledal herečku. A obešel jsem v opravdu spoustu jako českých, slovenských hereček. A pak už jsem říkal, tak to asi nemám točit, že jsem nebyl furt spokojený, že tam nebylo to. Já si mám potřebu mluvit, já si mám potřebu jako si chvilku sednout a navnímat si, jako uvěřím tu postavu, že ten vizuál a i ten projev, jako bude ten on, tak už jsem to vzdal. A 2017 e, na podzim na mě vyskočil, jsem spouštěl Richarda Mellera e, na YouTube a přeskočilo to na Zubovou vesmírnou a tam zpívala Dominika Morávková jako zpívačka, herečka, to asi nevěděl, že herečka, ale se hned jak tam takhle ta holka se objevila, a říkám, že no, to, to, je, to je ona, to je, to je, to je ten typ. Takže my jsme se s ní udobovali, nejdřív vlastně na tajtu fi A... Ale já jsem do toho dělal castingy a hledal jsem furt jako herečku pro tu dimenzi. No a pak mě napadlo, když už jsem udělal si druhý, třetí casting a furt to nešlo, prostě najít tu, tu postavu, tak mi došlo, že ji vlastně mám dávno nalezenou, že je to ta Dominika, takže jsem jí poprosil, jestli by mi to pomohla dokončit. No a tam teda jsme museli jako hodně spěchat, protože my jsme se domluvili, ona se mi ještě křtila knížku Mystik z Váryby. To je z dětství ta knížka, to je právě o té Míše, O tom se teda jmenuje Alma, já ta postava. A my jsme to pokřtili a měli jsme domluvený termín konec srpna, že budeme točit a ona mi na konci června zavolala, že teda to bude muset nějak jako uspíšit, že zjistila, že je jako těhotná. Žeho? Takže my jsme ji tam potřebovali trošku mít jako netolik oblečenou, a už by to bylo moc vidět, takže jsme museli posunout to natáčení jako o měsíc dopředu a byl to docela masakr, protože jako jsem musel, jsem neposchádný, protože mi pomáhali diváci, to bylo po 100 korunách, jako se to dotáčelo, opravdu to bylo jako fakt masakra. A uh, takže jsme točili 11 scén filmových za jeden den, což normálně běžně se točí tak tři, čtyři scény, jo. A teď, ale to byly různý prostředí a já jsem Počítal ty časy a zjistil jsem, že v té lokaci, co budeme točit, takže jsem pak vypočítal, že když se tam postavím tři pity a otočím ty interiéry, které potřebuju, a odbourám to, takže to za ten jeden den můžu natočit, že budu se s tím štábem pohybovat jenom v tom jednom místě. Mm -hmm. Jo, Což nakonec tomu filmu prospělo. Vy jste, teď vlastně jde do kin. No. Uh, mohla bych říct, váš největší nebo nej, nej, nejstěženější film dimenze? kvůli, okolo kterého bylo hodně, hodně, rozruchu. Jo, to bylo. A který vlastně je o klinické smrti, o klinických smrtí? Je to vlastně je to, ten můj příběh, je to samozřejmě, to je filmově stylizovaný, je to jako stylizovaný, ale ta podstata toho, co já jsem chtěl jakoby sdělit, aby si ten divák emočně prožil ten film, tak je to samozřejmě audiovizuální dílo, takže jsou to jako krásné obrazy plus super hudba. A tam bylo vlastně pro mě nejnáročnější ve finále. Ještě jsem věděl, že mě čeká nejenom ten střih, jako, protože ta ten nedotočený materiál, než najdete, ten směř se dostanete mimo scénář. Jo? No. A to je jako průšvih. Jo? A, takže já jsem udělal 28 střihů, než jsem přišel na to, jakým směrem to nasměrovat, abych udělal správně ty dotáčky toho filmu. Ty byly nakonec 4 pro ten film, pak byly ještě takový ještě dotáčky jiný, ale je to součástí toho filmu. Ale ty, ty filmové byly čtyři. No a to mi potom umožnilo, jako když jsme to 2019 natočili, tak jsem myslel, že 20 půjdem do kin, ale COVID. přišla COVID šráda, takže já jsem všechno stopnul a, a jenom jsem se věnoval tomu střihu a prostřihával jsem se 12, 12 verzí. Jsem se prostřihal do materiálu, který jsme vlastně 2022, 22. února uzavřeli, když jsme si to pustili se zkušebním obecenstvem. A pak už jsem se věnoval jenom té hudbě. A tam to bylo hodně náročné. Můžu se zeptat, v čem je dimenze jiná, ten film dimenze jiný, než ostatní dokumenty o klinické smrti? Tak jednak to není dokument. Je to fakt, je to jako celovečerák. Je to opravdu příběh, který si emočně můžete prožít to, co ten člověk v té klinické smrti opravdu prožívá. Takže součástí toho to... Natočit. Je to je, to náročný i se střihem, protože i ten střih no. jako dělá to, co ten člověk jako to vnímá. Jo? Takže je to taková jako, je to střížený jako farmanovský, ale má to takový nolenovský nádech. Hmm. Trošku jako, někdo, když se podívá třeba na Memento, ten je hodně náročný, nebo pak je film Fontána, a, nebo Strom života. Jo, tak to jsou taky jako filmy, které jsou jakoby blízko jakoby tomu, ale tohle to fakt má specifické jako vyprávění, ale já jsem se to snažil udělat tak, aby i člověk nepolíbený jako z kina odešel a věděl, na co koukal, ale samozřejmě to má jistá úskalí, protože ve chvíli, kdy nevěříte vnitřně, že něco je, ano. tak ten film nepřijmete. Jo, ten vás vyhodí normálně ze sedla. Jo, to prostě to absolutně jako nemůžete dát. Jo, protože pokud jako nejste schopen jako přijmout, že něco energeticky je, tak vlastně nejste schopen to vlastně jako vnímat, ten film. Pak už na to koukáte úplně jinýma očima. Ale ve chvíli, jako lidi, co prodělají klinickou smrt, jsou z toho filmu načení. Ty, co měli blízko s poznávají. Tě, jo, mm -hmm. úplně. úplně jako, mm -hmm. že to je to ono, že to prostě je to přesně takhle. A pak ty, co prodělají blízko smrti, nebo ty, co hledají, nebo jako a hledají jako opravdu jako ty altruisti, ne, že to mají takový ty selfiečka a tak, ale že opravdu jako hledají, tak ty jsou jakoby v pohodě. Vy jste se zákulisí zmínil, že lidi, kteři, kteří se toho filmu zúčastnili, vlastně sami taky prodělali klinickou smrt. Že jste je podvědomně přitahoval. Nebo no, možná no i jsem, vědomně? Já jsem vědomě předtím vysal myšlenku, že by bylo fajn, aby, když to film o klinické aby smrti, viděli, o čem to je tak s... aby tam byli nějaký herci, kteří tu klinickou smrt prodělali. Jo? A bylo to jako zvláštní, že já si nezjišťuju o těch lidech, jako, ani když někam jedu, já si nic nezjišťuju. Protože to nechám na sebe působit v té krystalické podobě, jak to energeticky vyzařuje. Takže jeden z takových prvních lidí, který jsem tam obsadil a prodělal klinickou smrt, byl Michal Novotný, který mi šel do hlavy, že, že tam mám toho být. Takže toho jsem obsadil 12.12.2013, 12. 12. 2013, kdy on, když si to přečet, ten scénář, a on říká, no tak to je jako, to je jeden natočitelný, že jo, tady v Čechách říká, to natočím. A říká, no a komu se to stalo? Říká, no mě a v tu chvíli on mi řekl, že prodělal taky klinickou smrt. On se mnou i jezdil s těma dokumentama a byl to jeden z mála herců, který jakoby pomáhal s tím, s tím a účastnil se té velké dotáčky. E, pak tam byla Gabriela Filipita, tam měla takovou jako blízko smrti, taky nějaké jako utopení tam bylo. A můj syn taky prodělal jako klinickou přinárození který tam hraje moje alter ego jako mladší a pak tam máme mýho kolegu z banky, který vede tam nevěstu, má tam úžasný záběr, se vždycky směl, že se podařilo, že tam je taky, tak ten prodělal klinickou smrt. Pak jsme tam měli Jima Kusomána, ale ten bohužel byl vystřižen z toho filmu v, tý, v tom materiálu, protože tam to nebylo jak to dotočit, takže ten prodělal stejně jak já, jako perforaci slepého střeva. Pak můj bratr, ten tam fotograf, eh, taky prodělal klinickou smrt a díky němu máme úžasný plagát toho filmu. Jo? Protože to máme tam to spadlé letadlo, a teď jako někdo říká, to máš jako pěkně digitálně udělání, já říkám, ne, tam je digitálně jenom to obarvený, ten plagát toho filmu. Jo? Protože my jsme točili s tím letadlem a u toho filmu se fakt děly divné věci. Jakože vám během toho filmu spadlo letadlo? to spadlo. letadlo nám fakt spadlo. My jsme s ním točili jako v neděli. A to, to bylo na objednávku nebo jak? A úplně ne, ale, ale já vím, že se potom dějou... To hodilo do záběru. U toho, se dějou jako divné věci, že už víte, že se něco děje. Jo? Takže to jsou takový ty náznaky. To jste asi poznal, že ty myšlenky mají obrovskou sílu, že? A jsou vlastně obrovská tvořivá energie. Nejenom vždycky tvořivá. No. A vlastně i takhle došlo k tomu, k tomu obsazení toho Brenda Frasera, že jo? Že já jsem vlastně, když jsem to napsal, tak jsem ty radce říkal, no, bude v tom hrát nějaký americký herec, a říkal, není to moc, a říkal, ne, to téma je jako globální, takže jako by bylo mm -hmm. fajn jako tomu jít naproti a udělat něco navíc, co by nikdo neudělal. Takže já jsem byl ochoten prostě točit tak, že jsem toho herce neměl. Že jsem toho herce neměl. a točil jsem jenom proti strany a věřil jsem, že se zhmotní ten vesmír, že ten záměr jako přečte, mm -hmm. že jako aha, tak ty asi fakt jako, jako to děláš. A myslíš no, to vážně? Tak že, pošleme. to, že to opravdu tak, tak jo. A ještě když teda takhle, tak ti pošlem ještě někoho jako opravdu, že budeš sám koukat, jo? A to já jsem teda fakt koukal, protože e, jsme točili, začali jsme točit, to bylo na podzim 2014, já jsem toho herce neměl. Myslel jsem si, že se to zmotní malinko rychle, že se ty věci zmotnilo poměrně jako některý dobře. A no ale až v květnu se podařilo, že tam se zjevil potom někdy v únoru 2015 takový americký producent, který do toho nedával finance, jenom logistiku. A ten se zúčastnil třech filmovacích dnů, zjistil, že asi teda fakt točíme. Pak nám to, jsme měli ten 14. filmovací den, to bylo na konci toho dubna, tam nám spadlo to letadlo. Potom a v květnu jsme měli nějaký filmovací dny, ještě jako asi tři. A v tu chvíli mi přišlo z toho LA 30 men, který můžu vybrat na tu roli. A já jsem si to tenkrát jako vytisknul na tiskárně, bych si to jako čel, to nečet na tom monitoru, a svítil mi tam Brandon Fraser. Byl tam i herec, který měl, jako nebo hraje Tora, možná jako dneska jako super hvězda, ale já na tohle to moc nedám. Jo, já jsem dal na to, že mi to svítí. A říkám, svítí mi to z nějakého důvodu, nevím proč. Jsem a, dostavil jsi. a on se dostavil, takže v půlce června se tady dostavil Brendan Fraser. Bylo to ještě tak jako vtipný, že uh, bylo to vlastně, když my jsme večeřeli, tak já rok předtím, na den přesně, jsem měl poslední korunu. Jo, a když jsem to připravoval, tak samozřejmě spotřebováte ta nějaký jako hmm. prefinance první, tak to už to vypadalo, že to tenkrát jako budu muset zabalit, a znovu zabalil. Jo. A tak jsem říkal, tak ta odměna za ten rok se jakoby objevila. A ten Brandon se mě ptal, proč se ho jako vybral. A říkal, no, říkal, já znám ty tvé filmy, jsou perfektní, Crash, dožit, co se dá, Mumy, samozřejmě každý zná. A říkám, nevím, ale to jméno mi prostě svítilo na papíře, nevím proč. A kolik, že měl klinický smrtí už za sebou? On měl dvě. on mi právě, on mě právě prozradil, že měl dvě. A my jsme teda spolu založili právě ten klub dvojité klinické smrti, je český, protože on mi těsně před chlapkou prozradil, že má český předky. Jo, takže my jsme tak, takže takhle, až moc to je jako... Krásné synchronicity. Jo, jo, jo. Mm -hmm. No a teď doufám, že já jako film je dokončen. Mám na to celkem pozitivní odezvy. Byly tady nějaký jako televize se podívat na premiéře v Praze, když byla. Takže jako ta odezva je poměrně dobrá. Takže vím, že mám nachystaný film, dobročas, kolemová hrobka. A tam vlastně ten Brandon se nabídnul tenkrát, že v tom bude hrát, takže mu e, přivezu scénář pod nos a začneme se o tom bavit, ale i o tom, že teda musíme mít jako e, producenta, jo, jako opravdu producenta a uvidíme, jak dopadnou ty moje jednání další, jako s tím dalším hercem, na který teda už mám adresu dom. Měla bych takovou otázku, mh, existuje někdo, kdo měl třeba tři a více klinických smrtí? No, to, chvilku nám tam e, Roman e, Radim Hladík, tak ten měl tři, a ten se okolo filmu vlastně taky myhnul jako skladatel, jak jsem mluvil o té hudbě, že to nebylo úplně jednoduchý, tak ten měl tři, tak ten byl chvilku šéf, ale pak jako vlastně v 2016 zemřel. Dokonce? No, no. no. Co, se, co se po té třetí už musí stát? Já si myslím, že ten člověk musí být tak jako, tak jako už jinak nastavený, že se mu tady těžko žije. nebo? No, to ne, jako já myslím, že ne, že to tak není. Jako, jenom nemáte strach ze smrti a tím pádem ty lidi mají vyndanou vlastně bezpečnostní pojistku, že největší strach, Aha. jako největší strachů je strach ze ano. smrti. Mm -hmm. Ano, ty, prostě. ty lidi mají jako vyndanou tu bezpečnostní pojistku, takže ten ta absence strachu ze smrti vám vlastně odevírá to vědomí. Já, já, si vždycky mám legraci, že máme dvojitý klub, pak jsou ty, co mají je, jako ty dvojitý klinický smrti, pak ty, co mají jednu a zbytek jsou mudlové. A, ale že, že, jako prostě každý se k tomu může dostat. Je to ospozorně. A který bych doporučila. Ne, nemyslím, jako, že spáchají klinickou. <laughs> jako, že skočej někde z mostu s tím, že jim to třeba jako nevyjde. <laughs> ale že Stačí, že jo, jako vypnout kanalizační potrubí na do svatý bedny a jiných těch kanálů z Prahy. Žilo, že mělo nedívat se na televizi. No úplně, ano. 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 Jako úplně, <laughs> že tam vás programujou, že jo, tam vás vlastně mm. jako programují tak, jak oni chtějí. Ano, ne? samozřejmě. Tak, jak chcete vy, že jo. A takže to, když se člověk a každý den vás programují nějakým strachem a když vám programují večer strach, boj se toho, boj se toho, boj se toho, tak vám vlastně rozvibrujou mm -hmm. ten váš vnitřní svět a to je vlastně, o těch energiích, o kterých vlastně já jsem vždycky přemýšlel, jak, jak je to možné. Čili to, co máte vy společného, je, že se nebojíte smrti, protože víte, že tam nahoře je líp než tady dole? Ale ono je tady zase, tady je to zábavné. Je to je jiný tady. Je to... tady je to zábavný, jako svým způsobem. Akorát člověk. Ale víte, se... co se děje po smrti a tím zpráv se no. nebojíte smrti? No. Že nepojete nikam do pekla? Ne, proč? No. Ale jako tady, jako člověk by to neměl tady prožívat tak tragicky. Jo, že každá ta jako situace, byť jako sebehrší, má nějaké řešení. Jo? Že samozřejmě najdou se lidi, kteří umějí ohýbat ten prostor tak, že vytvářejí ty zlý záměry, protože chtějí, abyste emočně to prožili jakoby špatně. Jo? Ale vy jste, já vždycky říkám, no, ale ve finále jste to vy, kdo rozhoduje, jakou emoci v tom budete mít. Vy rozhodnete, nejvíc nakrknete člověka, který dělá zlej záměr že to, co on vytvoří kolem vás, nějakou situaci, abyste se dostali do jediného bodu, který můžete projít, tak je, že vlastně tu emoci zvládnete, tu vnitřní, a je to jako s noblesou. Že to prostě jako, jako úplně v pohodě, nevyignorujete nějakou tunu negativní myšlenek, o co se ten člověk vlastně snaží. Protože ty negativní myšlenky potom sežerou to vaše, nenorá vaše přijímače, ty rakoviny dneska, co jsou a tak dále. Tam, když na to potom my jdeme psychosomaticky, protože to opravdu taky děláme, že jo, Tady s těma lidmi se bavíme, tak nakonec zjistíte, že vlastně všechny ty nemoci jsou v hlavě. Že si vygenerujete vlastně těma myšlenkama, Někou těma destrukci. emocema tu sebedestrukci a hmm. že si to spustíte. Hmm. A když si budete každý den pouštět sebedestrukční programy, tak to na tom nic dobrýho nevystavíte. No hlavně to má takový šlený konec, že to... No. Protože ta to je něco, co nás žírá, že jo. No. Já vždycky lidem říkám, říkám, kdybyste věděli, co ty vaše myšlenky skutečně dokážou, mm. tak okamžitě přestanete na nějaké věci myslet, mm. vůbec se vyslouvat a vůbec je dělat. Mm. A vůbec takhle jako v tom životě, co je jako důležitý, jako tady, je dostat do souladu vlastně myšlenky, řeč a činy. To je fakt jako hodně těžká disciplína. Tak. A většinou, když se vám nedaří, tak je to většinou, že se potkáváte s nějakými lidmi, kteří to nemají v rovnováze, tylo to. A vlastně vám to rozvibrou, Takže vy můžete být jakoby naladěný jakoby správně, ale v chvíli, kdy se vám ty vaše věci rozladí, to znamená, že se pohybujete někde kolem nějakých lidí, kteří to prostě nemají sladěný a tady dyshonomie je vlastně, to je jak vlny. Takže prostě no na nás, jak my to udržíme, nebo to neudržíme, no. že? tak je to no i u no nás. Jako máme. Vy jste se zmínil tak nenápadně v tom druhém, v té druhé klinické smrti, že jste byl u soudu. No, já tomu říkám tak jako, aby to ten pozemsky pozemsky pochopil. Asi to bude i v tom filmu, v té dimenzi to, to bude? To je, je. Ale a, tam jsem... a co pro vás znamená ten soud? Jak, jak to probíhalo? No, jako... Jste viděl svý negativní činy? No, já, tak to člověk jako, chyby, do, nebo... do těch 18 toho moc nestihne, ale jako samozřejmě promítnou vám vaše emoce. Ano. Ale promítnou vám ty emoce těch, se, jako, co jste vytvořil. Jenom jako, těch, těch, jako to nejstěžejnější, no. to, co třeba ovlivnilo no, nějak váš osud. Protože nebo život. E, tam jako, vlastně vy jste takový samosoudce ve finále. Je to takový samosoud, jako trošku. Oni vám to jenom promítnou. Tak to, tak jak to. To je právě krásně popsané v té Alex. Vy, že vás nikdo netrestal. Vy ne. jste jenom, jenom zpětně si přehrál důležitý znovu, momenty znovu, svého ale... života. Co bylo schybně no. a co bylo správně, no. nebo jenom co bylo chybně? Ne všechno. Všechno, jo? Všechno. Jak jsi aby... se toho cítil? Plně jako, jako, já jsem jako v pohodě, jako tam, to byl no, tak bylo takový v blažený, 18, taky to je ale, jo, na tý, ale na té druhé to takový jako blažený po, jako pocit a vy jste vlastně jako úplně jako v pohodě tak znovu a líp. A. Jo, akorát mě teda se stala taková ta zvláštní věc, že... A vidí... co jste si v ten moment říkal, že uděláte určitě líp? Nebo bylo to tam, nastoupilo no. to, že budete dělat něco líp? Třeba vztahy zlepšit, změnit? To, to ani ne, ale uh, bylo to spíš o tom, že tam máte nějaké jakoby, úkoly, které jako, musíte udělat navzdory tomu, co si o tom fakt lidi myslejí. Že to musíte udělat. Hmm. Jako nějaký, jako, hmm. Úplně, hmm. vlastně pro některé lidi dok, naprosto, ne, naprosto nepochopitelné věci. Pro ně děláte úplně, jako, že to by normálně nedělali, protože jim to racio, jako to. Ale co bylo jako nejzvláštnější, je, že vlastně vidíte jako ty, ty, alternativní jako možnosti nebo ty vesmíry, které jako, že, že vnímáte i ty bytosti, které potkáváte, tak víte, která bytost, jako, která s váma souběžně jde v tomhle životě. Mm. Tak já jsem měl dlouho pocit, že jako, že se mi všichni jenom zdají. Že jsem se ještě třeba neprobral v té klinické. Je znamená. až tak jako, a pak cítíte, že tenhle ten člověk, jeho tak s tím tým člověkem takhle a v tom jiným, rozvětvení, je to jinak s tím člověkem, ale tady nesmím překročit tu hranici, že to jako vítá, když potom někdo přijde, že chce něco vědět, že jo? tak mě se vždycky ty lidi jako ptají, jak to ví, a říkám, já cítím tu vaši emoci, já to vidím, jak je v tom Matrixu, takový ty zelený ty, ty, no, ty tak já nevidím ty číslička, že jo? ale já cítím tu emoci. Prostě hmm. úplně někde uvnitř, nevím, čím, jako jestli nějaký orgán na to je nebo něco, ale prostě vnitřně to cítím a vidím, a já těm lidem třeba volám, nebo uh, prostě se na ně vzpomenu, a oni potom ty lidi sami, já řekám, ty nám vždycky voláš, když buď to něco dobrýho, nebo fakt něco jako hodně blbýho. Jo. A třeba i u toho filmu tam se stala taková jedna věc, a to já si vždycky budu pamatovat, že, že a to si musí všichni pamatovat, ty, co u toho filmu byli, že ten film vůbec je. Tak uh, já, když jsem předstoupil před nějaký obecenstvo, a někdy v 2018, jsem je poprosil, mi pomohli ten film dodělat tak nám pomohla vlastně naše kamarádka a příbuzná tými ženy, která tam poslala jako první jako pětistovku na, na ten film. A pak ona přitahla ale svého bratra a díky němu vlastně jsem mohl dotočit vůbec ty záběry s tou Dominikou Morávkou. Že to vůbec jako by mohlo být. A pak teda jako, my jsme se jako potkali, jim zemřela nějak maminka, a tam už seděli na tom pohřbu a tam byl její přítel, a už se mi nezdál. A já se nikomu moc nikam nederu, jako jo, úplně. Jako. A vždycky, když někam za někým jdu, nebo tak vím, že z nějakého důvodu, který je hlubší. A tady já se cítím, že za ní máme jako jet na návštěvu. A, a furt se to jako nedařilo. A to, to má, že na no, ty, ty se no, máme tam jet a nevím proč, ale něco je tam jako, něco je tam špatně. A pak, když jsme tam fakt měli jet, tak oni, protože, ta maminka zemřela na no narozeniny se sestry, tak oni, vlastně, když jsme tam měli je, tak oni slavili ty narozeniny, jsme tam nejeli. No a pak mi teda přišel jakoby sen, kdy jsem viděl jako o, zavražděnou prostě blondínku, jako v kuchyň, pod kuchyňskou linku, jako nahatou a já říkám, ty, tak tohle je koho my známe, kdo nám jako fakt pomohl, A teď jsem přemýšlel, kdo to je. A ta, ta, moje žena jako šla tam na do naše místečku a zjistila, že se tady ta ta holka jako hledá. A to přišla, řekla to a říká, no to on zabil. Ten její partner ji zavraždil a já jsem se podíval, kde je a říkám, ta je zakopaná prostě někde v Rigolu, takže ji nikdy nenajdou. A mě až po měsíci se podařilo přesvědčit toho bratra jího, že jsem měl nějaký to místo, že jsem to by lokalizoval. Takže jsme to by hledali, ale padlo listí. A to prostě on tam vchodil po tohle, že to v životě nenajdeme. A říkám, No, musíš to, a říkám, hele, je, jako jestli chcete někdy najít, tak to musíte udělat takhle, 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 a on nemá důvod hledat to místo. Ale on, když ho vystrašíte, tak on tam kolem toho pojede a vy jí najdete a najdete ji na jaře. Takže oni ji opravdu na jaře našli. Že takhle udělali. A to já jako vždycky budu vědět, že tady díky této holce, on má i titulek v tom filmu. Takže díky ní to bylo vlastně jako dokončený. Jo. Že až takový jako příběh u toho byly. Já to vlastně teď připravu knížku, to perštinské proroctví, kde jsou všechny tyhle ty příběhy, jako napsané. takže to by měl únor, březen, spíš to vidím na březen, když bude mít tu rovnodennost, že bychom to tam jako pokřtili tu knížku, a půjde do světa, jako se všema těma příběhama právě těch lidí, kteří takhle jako u toho byli, těch lidí u toho zemřelo poměrně dost za tu dobu. Jo? My jsme měli jako fakt, jako tam seděli, jako nejenom, že nás padlo letadlo, ale my jsme tam měli toho amerického, jako co, to byl výkonný producent, který tam dohodil tu Oliviery Down a ten vyletěl s letadlem s, s od Red Bullu a takový ten proudový Albatros. 6. prosince na ty radky narozeniny v 2015 a jim vybouchl motor, prostě dopadli na drahu, hořeli A tím se ten film taky jako dostal do, jako do takových problémů komunikačních, prostě na to řešení jako toho, toho projektu, takže tam jako fakt to bylo... Jak se to vysvětlujete? E, ty lidi... který urychlovač karmy? No, urychlovač karmy, ale hlavně... Ty, ty energie ty, ty jsou lidi, tak silný? Ale, ale přišli mi ty lidi pomoct, jako ty lidi, všichni, co odešli, tak to byl takový jako, Já já říkám, že to byl takový jako poslední úkol, to tady odezdat, protože ten Aha. film není Jurský park, není to zakvíty, hity, to úplně jako odezdat to tady na pět minut je, je do kina. Mystický. Ale je to tady třeba na 50, 100 let ten film, kdy ty hledači furt to budou hledat a my, až se to bude znovu inkarnovat, tak si ten film třeba najdeme a pomůže nám v uvědomění si, těch tý cesty a těch věcí v tom dalším a dalším životě. Jo? Že, že takhle já jsem ten film jako celou dobu mi byl posílaný. To neděláš jako, že to bude trhák teď. Jo. To je jako duchovní materiál. Jako, tak jako když to řeknu, mě tenkrát ta bíbová, jo, tak mi říkala, že to, co jako zažívám, tak jako jsou to takový ty, jak jsou v Bibli takový ty příběhy, takže to je ty podobenství. Mm -hmm. Že, že ona, říká, a ona to neříkala jenom ona, že ten samý den mi to říká ještě můj kamarád z Kebu. Ona říká, to není možné, že ty máš tolik jako, Já znám ty lidi, on zase, kteří mají ty příhody, ale oni mají jednu, ty máš za týden jich 20. Takže to není, on říká, to je divný, prostě to oni sami jako říká, to je divný, to musíš jako to sepsat, udělat. A říkám, takže ten příběh je takový jako podobenství i o tom, prostě, že jsme všichni selhali u toho filmu, kdy jsme vyráběli, tak všichni vždycky každý měl nějaký moment, kdy u toho selhal. Já jsem to několikrát selhal. No? Ale to, to, selhání nás všechny posunulo dál. Určitě. a to je normální I a i to, že vlastně. prostě jako jsme tady na té cestě odpuštění, tak jako staly se tam nějaké věci, které je a podobně. A já jako nikdy nebudu. Prostě já nikdy nepůjdu k soudu. Nic. To tak dělám. To no, je někdo jiný, to je jeho věc. Ale já ne. Jo, ale je to o tom, že tomu člověku, s kterým jsme to dělali, udělal jako zvláštní věci, ne úplně standardní, tak já jsem mu to odpustil. A tím se to celé uvolnilo. Dá se říct, že ty dva světy jsou si velmi blízko. Ten náš břeh, na kterým žijeme, a ten druhý břeh, kam se odebíráme. Jo, já je myslím, velmi že je to velmi blízko. Možná protože... jenom pár metrů? No, já bych řekl, že to je možná blíž, než si myslíme. My já jenom to taky jako. Myslím. Uh, protože my se vnímáme jako strašně hmotně. Mm -hmm. Strašně hmotně. Jsme? No a my jsme jenom vlastně jako a energie. Mm. Jako to by právě zase, když se vrátím k té podezřelé chemikářce, že jako vlastně o tom nevěděla vůbec nic. To ona chudák neměla klinickou smrt asi. To, to asi, asi neměla, to asi, to asi neměla. Ale měla to tak jako družskou, marxisticky jo, jo, jo. asi jako hodně, ale pak když si jako fakt uvědomíte, že jak je to možné, že vznikla vždycky otázku, tak děje mi si tady, tady ten fenomen, se mi děje, jak je to možné, že to tak je, tak musí být něco, musí to fungovat trošičku jinak, než se nám jako říká. Jo. Čili vy jste vnímal i ten svět, že je plastický, že se hýbe, že vlastně no. všechno je energie, i to dřevo je energie, no. která vlastně... No. A hlavně my jsme, já když to, řeknu, když to řeknu, úplně jako, jako srozumitelně pro někoho, kdo je nepolíben, tak naše tělo je vlastně takový jako rádio, principiálně sestavený, na kterým hraje ta duše. Jo? Ale ještě vlastně tím, co generujeme, já to říkám, my jsme vlastně kvantový generátor, já to už říkám asi deset let, jsme kvantový generátor, jako který vystřeluje ty myšlenky a tím ovlivňuje prostě všechno. A jenom my si myslíme, že se to jako nevrací, nebo se to nevytváří, nebo se to neděje. Jo, a říkám, prostě vládneme obrovskou mocí, jenom to neumíme využívat. Ale mágové, kteří vohybají tu společnost, to moc dobře vědí, pro ty, co vládnou. Ty to jo, vědí, jo. Ty to vědí ano, moc dobře. Ano, ano. A vědí to po tisíce let, co dělají. Akorát teď je vlastně ta doba, kdy ty, ty, ty lidi si to víc jako uvědomují, jako větší část té společnosti, proto oni taky nastoupili s těma drakonickými věcmi. Potřebují ty lidi jako vydeptat, protože jako skrze tu negativní energii, co do nich zasívají, tak se snaží srazit jako dolo. Protože ty lidi jim tak zase generují tu negativní energii. No jasně. No, a o co jim jde? No. A takhle to, a takhle to fakt funguje. No, a když si tohle to, jako, to jsou jako v podstatě jednoduché věci. No. Ale pro spoustu lidí je to takový sci-fi, že to vlastně vůbec jako vnitřně nejsou schopní jako uchopit. Jaký máte sny? spíte, sníte od té doby, co jo, jste? Jo, jako, jako normální člověk. Normál, Normálně, v pohodě. Měl jsem v období, kdy jsem třeba jako fakt jenom ležel a slyšíte jako půlku planety, jako, tak to je jako fakt drsný. No, ale přečtete zlej záměr jako přes půlku planety úplně s přehledem. Hmm, tomu věřím. Jo, takže když v 83. přečtete někomu, jako že naplánoval prostě zničený jako dvou věží v New Yorku, z kterých se staly tři. A víte, že to je od 83. naplánovaný. Že je slyšíte. A jenom vám hodit, že uvidíte ty, ty znamení, kterých před tím budou předcházet. Tak, tak to tak funguje. No. Tak někdy jako prostě sednu s někým na kafe a vím, co mi udělá za půl roku. No. A nesmím to říct, musím mu to nechat udělat. Jo, a nebo Můžete zasáhnout nějak do osoby? Mů, uh, můžu, pokud jde jen o život. Mm -hmm. jo, ne, když se má někdo třísknout hlavou vozem, tak ho to musím nechat udělat, protože příště by se zabil. Nemůžete tam furt dávat ty záchranní ruce, to prostě to nejde. Ale když jde jakoby o život, tak jako tam můžu do toho vstoupit a, a změnit to. Jo. A všechny ty situace, které jakoby, jak jsou, jsou jakoby k řešení. Spousta lidí neuslyší, jako když jim říkáte ty věci, co je čekají. Anděla jako ve filmu, tak říká nějaké věci, kterým se musí jakoby vyvarovat a, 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 v tu chvíli jsem říká, ty mě neslyšíš. Jo, ty mě neslyšíš, budeš to muset projít a musel si to projít. Jo, že ty, ta zkušenost, kterou vy vidíte už, hmm. tak je nepřenosná. Prostě některé věci říkám, no, to, a někdy říkám, a proč jako, co to říkal vůbec? A já tomu říkám, to jsou pilíře pravdy to je jak v tom Razíkovi. Jo, kdyby nebyl hlupákem, nestal by se s medvědem, je to tam na tom mm, sloupu no. napsaný, tak vy mu ho tam takhle zaparkujete, on to sice neslyší, nevidí, ale za pět let přijde a ty to říkal, jak to věděl. Mm. Ale přečet si to, ne? Na tom sloupu. Jo, teď už jsem si to přečet. Já říkám, víš, přečet si na to, bylo to na růžovo natřený, ty jsi měl růžový brýle, nepřečet to. Hodně lidí po klinické smrti e, mají schopnosti léčit, anebo vidí nemoci, vidí orgány, mm -hmm. které jsou zasažené, taky to tak máte? Mm -hmm. Ale jako fakt jako to používám fakt minimálně, protože to není, není ta cesta jakoby moje. jako je mm moje. -hmm. když přijde někdo, jako do fakt, jako fakt přijde, tak pak jo. Ale není to, že já bych za někým běhal, nebo to ne. Kdo přijde, tak můžu. A když a... vidíte, že je průšvík a ten člověk o tom neví, můžete ho na to upozornit? Můžu. Mm -hmm. Ale většinou neslyší. To, je jako, to, to je, je, to rozhodnutí, nemůže to ovlivnit. Jo, vy musíte ctít tu svobodnou vůli, to je ještě další věc. Jako vy musíte jako, ctít jako, tu svobodnou vůli toho, to, těch rozhodnutí. A to je i o tom, jak ty emoce vlastně jako prožíváme. Jo. Ale my jsme ty tvůrci i ty emoce, i to, jaký prožijeme. To už vlastně jsem říkal. Že tohle to ty lidi jako nechápou, že jako furt na sebe nesají něco působit. Tak ano, tak na to může působit jako sto věcí, dobrý, ale tu, to finále, tu emoci a to, co vystřelíš ty vůči vesmíru, jako, já tomu říkám, ty mentiony, jako, že to vystřeluješ, že to je nejrychlejší záležitost ve vesmíru, že ta projde jako časem kamkoliv, takhle během jedního teď, to je ta teorie teď, teď, co jsem napsal, jak je to vůbec možný, tak je to možný právě proto. Protože jsou rychlejší věci, než je částice světla. Protože by nebyly, aby nebyly některé věci možné. Nemohl bych, ne. bych, vědět nějakou věci. věci. No, a nemohl bych vědět věci z budoucna, které se udějou, pokud by to tak nebylo. Jestli vám to nevadí, abych se no. zeptala, jestli jste vnímal i jiné rasy bytí, to znamená mimozemšťany, nebo tak. Jestli jste se s nimi potkal, nebo jestli vnímáte? No tak o tom já píšu vlastně v té oáze v pouště, ale to takový jako víc jakoby komerční jakoby příběh, ale co se týče, jakoby, je to vypůjčený reálně sci-fi, ale to, že jsou jiné světy, jsou, bylo by to mrhání energií a protože jako princip toho vesmíru, a to bylo z té první klinické smrti, tak je ten, že ten vesmír se jako z principu sebe replikuje a sebe poznává. A není to jenom o naší planetě. A to, že jak se sestavují ty rády, a to, že se to tady sestavuje takhle na této planete, planetě, protože je tady taková teplota, je tady takový tlak a tak dále, to neznamená, že na jiné planetě někde, kde je jiný tlak, jinak, tak se to neskládá jinak. Protože to, co na tom hraje, se chce sebe poznat a jeho oči jsou naše oči. Jo? Takže může to být na každé planetě úplně jako jinak. Takže s tímhle jakoby problém já vůbec nemám. Ale samozřejmě, než cestovat, nějakou, že jo? Než cestovat nějakou, nějakou, hloupou raketou, tak je vlastně lepší si vybrousit vlastně ten svůj klientový generátor a odcestovat <laughs> si jo. jako i s odrazovou deskou zpět. Jako, že, jako, tak to funguje. To můžete úplně s přehledem. Ale musíte to vědět, jak to dělat. No. Jako hmotař ten furt bude jako bušit nějaký rakety. Jako. prostě no, jako je nesmysl. Jako svým způsobem. Jo? Ale ano, můžeme kolonizovat jako nějakou jinou planetu, budeme určitě, v budoucnu to bude, ale bude to tak, že loď budou vládat prostě jako roboti a na konci před dobytím planety, kdy vyhodnotějí, tak tam pospojují ty DNA, vypěstují tam ty bytosti. Do 50 let bude přečtený komplet DNA, takže budeme schopni vyrábět cokoliv a upravovat DNA jakýkoliv bytosti pro jakoukoliv planetu ve sluneční soustavě, protože člověk nemůže jako žít jako na Marsu. Evropa měsíc bude určitě obědlený, stoprocentně. To já jsem v tom filmu měl jako naznačený, pak jsem to trošku z toho stáhnul, ale je to tam. Mi, že bude jo, jo, ale budou upravený. Nebudou to úplně lidi jako tak, jak jsme tady teď my. Budou prostě upravený. A ty bytosti, které tam žijí, to dovolí? To přijmou? Jo. jo? Budou muset, no. My jsme takový parazity trošku. My jsme, jako, ne? My jsme kolonizátoři. no, jsme jako, ale jako my tím, že se naučíme vlastně tady tuhle tu skládačku jako úplně jako číst a pracovat s ní, tak vlastně musíte upravit pro ty dané jako prostředí ty, ty rádia. Jo? Je to v podstatě jako na programu, programování rádia to, aby na tom hrála ta duše tak, jak má. Jo. Jsou tady i lidi bez duše? to bych neřekl, ale spíš jsou tady jako psychopati. To je, to je spíš jako, jako, bych řekl, deformovaný rádio, kde, mm -hmm. kde, ta duše ne úplně optimálně hraje. Jo, to bych takhle jako neviděl. To by jako nefungovalo. Třeba jsem myslela i jiný typy bytostí mezi námi. Jo, takhle. No, tak to může být. No, ale, je? Tak párkrát nějaký bytosti jsem viděl, nebo byly, byly nějaké návštěvy, tak jako to si myslím, že jsou návštěvy, protože jak oni vědí, že je vnímáte, tak... No, ale jak když je vnímáte a víte... komunikují. To jo, ale zas, když to umíte jako energeticky jako hodně jako navibrovat tu věc, tak jako stačí, jako jsme třeba i v domečku, že mě nějaký návštěvy, tak stačilo opravdu dvě meditace. A pochopili, jako jinak. Jo, vyčištěno. Ještě než pozveme diváky na film Dimenze, který no. právě bude běžet v kině, no v kinech po celé republice. Já bych vás chtěla poprosit, co byste chtěl vzkázat lidem, divákům, lidem lidstvu. A co, co bychom měli dělat, co bysme měli udělat pro to, abychom žili v míru a lásce? No, je to úplně jako jednoduchá věc. Já i vlastně, jak jdu po těch kinech, ono to má logiku. Já mě jednak jako tím, že jsem spisovatel, tak jsou tam i čtenáři. To je jedna, jedna, z věcí, takže já jedu film plus beseda, pak to bude teprve v distribuci, takže tam, kam dojedu já jako fyzicky, tak to je jako, pomalejší, pak bude distribuce na podzim. Ale zase se s vámi lidi můžou se Ale můžou se, jako, se vás na, spoustu věcí. na spoustu věcí. když to budu stíhat, ale jako můžou. <laughs> uh, takže to je jako v pohodě. A ta, jako to nejdůležitější, co je teď před náma, jako, jakoby vůbec, si uvědomění to, že žijem malinko v jiné době. A že ty technologie, které kolem nás jsou, tak protistrana používá proti nám. Ale my tu technologii můžeme vzít a použít ji pro sebe. A my můžeme pozvednout jako společensky celý tento systém, který je jako zástupitelská demokracie, to znamená odebírá svou moc delegujeme na někoho a ten člověk je pak jako utržený za řetězu, protože tam nejsou nastaveny žádný kontrolní mechanismy. Oni tam jsou jako udělaný, ale jako jsou to fakt papírové kulisy. Tak my ale můžeme dneska chtít a ta protistrana to velmi dobře ví a ví to už takových 25 let naplno, že my můžeme chtít e, navrhovatelskou demokraci. To znamená, to je vyšší level té demokracie, kdy my si rozhodovací moc ponecháme, ale za sebe pošlem jenom vizionáře, který budou dělat návrhy, jak se bude ubírat obec, jak se bude ubírat kraj, jak se bude ubírat zem. Ale to vrcholní schválení nemá ten člověk, co to navrhuje, ale ten občan. A tím se změní absolutně všechno, protože v tom nejde ukrás jediná koruna, nejde nic korumpovat, nejde nic ukrást, nejde prostě nejde. Tímhle těm darebákům už to vlastně nejde potom. Takže to nejde jak udělat. A ty technologie na to jsou. A tím, jak jsem dělal v tom kartoně centrum 10 let a předtím 5 let IT, tak z nějakého důvodu jsem to dělal. A tady to vím od roku 2001, že už vlastně dávno jde. Dřív ty platební karty, dneska už ty technologie, ty mobily, jako všechno už. Jako, my jsme dneska všichni bankéři, jako dřív hmm. v bance. Všichni ovládáme tyhle ty technologie, takže už je na čase, aby se ta moc vrátila, nebo poprvé se dala těm lidem zpátky, protože dřív ty technologie prostě Kdybyte nebyly, nešlo to. Technologicky to vlastně dřív nešlo. Dneska mm -hmm. to technologicky jde a v tom je jako všechno. Jo? Takže i tuhle tu myšlenku já budu zasívat. Říkám, že ještě jako v tomhle tom třeba desetiletí, desetiletí sklidíme, ale příští desetiletí si myslím, že už budeme sklízet jako první plody, že, že, že to půjde. Ale musíme si říct, že to chceme. A to proti tomu ta protistrana bude mít těžko, jak bojovat. Jo? A je to o tom vědomě se tak rozhodnout. Ano, my si chceme své věci rozhodovat. Sami technologie na to jsou. Výborně, čili vezmeme si svoji moc zpět. Ano, Ne, svou moc jako mm -hmm. úplně. Jako, na to mají úžasné metody. <laughs> Jsme svobodní. No, oni dneska vlastně jako, ty to lidi odevzdávají tu moc úplně jednoduše, mm -hmm. nebo úplně mm -hmm. házejí Flintu do žeta ještě se nic neděje. Hmm. Jo. Takže být pevný jako v těch, v, těch, rozhodnutích a ne naskákovat na tady ty bulíky, co nám tady dneska vládnou. Ale musíme si uvědomit, že to, že tam jsou, je výsledek nás všech. Že jsme se o ty věci nestarali, že jsme jim nedávali energii a jako jsme tu jako společně, takže musíme si to společně organizovat. Takže pojďme si to organizovat tak, ať to máme prostě pod kontrolou. A to je celý. A fakt to dneska jde. Technologicky to opravdu to jde. A bude velmi zajímavý poslouchat ty lidi, kteří budou se udržet v tom starém Matrixu, jak budou argumentovat. Já se na to hrozně těším. Bude velká zábava. Ještě tohle slíkne ještě víc lidí do naha, než celý, no, večerní A dožijeme se toho. Dožijeme. Teď no. proto děláme maximum. No, to já prostě já proto taky udělám to, co udělat můžu. Takže proto je takováhle, někdo říká, no ty boje, jdeš roka půl s filmem. A říkám, no tak já musím tu Českou a Slovenskou republiku naše bratry v oběd, jako, mm -hmm. zasít tu myšlenku a, a, přemýšlej. A tady se to vyplatí. Po, pospojovat. Naší kotlince. No. A já si myslím, že to, co tady nějak říkám, nějakou myšlenku, tak nejsem jediný, možná to někdo popisuje trošičku jinak, ale to podhoubí už tu je, protože to je stejný, jako když se napsal povídku, která je podobná Matrixu v 95. tak ta myšlenka už tu je mm -hmm. a jenom jí musíme zmotnit. To opět, co? No. Ano. Funguje. Souhlasím. Takže zveme diváky na Film Dimenze, no. s vaší přítomností. No určitě. Kde najdou, na jakých stránkách najdou? Já mám stránky Astafilm a tam je tlačítko Dimenze a tam já dávám všechny kina, kam pojedu a teď tam dávám vždycky aktuálně, který kino, čas, kam jedu, takže tam si to můžou najít. Astafilm. Astafilm, mm -hmm. no, tam najdou i ty knížky. To je jako Astrafilm. No, a to není úplně <laughs> Astafilm, ale to je, proč jako, mm -hmm. to není jako, Filmová společnost na, na psy, ale moje... Já myslela spíš Astral Film. <laughs> jo, Astral Film, tak ne, <laughs> ne. Ale e, moje prababička, to byla berlíňanka, ona milovala e, Astu Nielsen, jo, to byla slavná hračka němýho filmu. A ta dala jméno e, mý jako <coughs> babičce a ta to dala mm -hmm, potom... To je hezký. A potom jí mámě, no, takže... Takže, takže na Libu Astafilm najdeme, kde, jen, kde no. všude hostujete. No, no. Moc se těšíme. Taky. taky. A moc vám děkujeme za rozhovor. Já děkuji, že to jste, jste mě, to mě pozvali. Děkuji. Taky děkujeme.